Čau, vítám vás u nového videa a dneska přichází video, který je hodně útočný. Venice. Venice se nás bude ptát na otázky, na které se holky bojí zeptat obecně kluků. Jsou to otázky z Instagramu a jsou to otázky, které vás zajímaly. Je tady s náma Rolex, čau. Ahoj, děkuji. Hey, ahoj. No a to je ono, takže my budeme odpovídat prostě na otázky, na které se holky bojí zeptat kluků. Jsem na to zvědavý. Jdeme na to, dámy a pánové. Vy na co se bojí zeptat? Určitě, že se koukám na prsa. A jako hodně. Co se ti teda na to líbí? Co je to, co tě na tom jako fascinuje? Sranda. Jak často myslíte na sex? Jo, já si myslím, že chlapi mají jako to, že prostě kdo nešuka, nežije. Alebo tak. Když úplně narve prdel do objektivu a fotí se ze zádu, tak si řeknu OK, chce prdat. Otázka číslo jedna, jo, prosím vás. Proč nám neříkáte to, co k nám cítíte? Jakoby... To říkám. Možná, že holky jsou občas moc přecitlivělí, takže jim nechci říct jako úplně všechno, ale já se jakože snažím. Ale jako úplně všechno taky jako neříkám dobře, no. Jako cením odpověď. Tak jako čo já vím, já si myslím, že já jsem jakože dost upřímný. Já rozprávám holkám všetko, co cítím k ním a co necítím. Jako nejsem jeden z těch typů, co by to prostě nevyjádřil a tak dále. Jakože když mám holku, tak je rozprávám každé ráno všetko, co cítím. Takže si myslím, že to ne, jakože záleží od chlapů, víš, jaký jsou prostě chlapi, že víš, někteří jsou, že mají toho moc, mají moc práce a tak dále, si myslím. A někteří jsou prostě až moc upřímní a povím někdy i takéto věci, které jsem fakt nechtěl. No, právě, no, jakože já si myslím, že to řeknu jako hodně, ale vím, kde je nějaký limit, prostě jsou věci, které říkat nemáš, prostě já nevím. Ale když... otázka byla, proč neříkáte to, co cítíte, takže no, to je myslím, jako by takový to, že když chceš říct, třeba že jí máš rád a prostě to jako neřekneš, že se to řeknu. Ale jsou situace, kdy třeba špatně ostříhala kadeřnice. No. Tak to nemůžeš povědět. A nebudeš říkat, máš na píču ty vlasy, tak to neřekneš, jo. To je jasné, to ale jakože jinak jakože normálně, proč ne? Ale chápu, tak někdo to třeba neříká, možná nevím, neumí třeba vyjadřovat své emoce, nebo se bojí, nevím. Možná i třeba některý kluci se bojí, že ty holce dají až moc. Najevo, že jí mají rádi. A proto to možná neříkají. A nebo to prostě neříkají, protože to neříkají, víš co? Rej, kdo to odpovídá? Ale zase máš pravdu, že někdy není jakože moc skvělé povedať holky úplně, že nejvíc toho. Mm-hmm. Určitě. Takže prostě holky, víte, proč vám nerozpráváme úplně všetko, čo k vám cítíme, protože někdy je toho moc a už nevím, co se chcou povedať. Je toho prostě moc. Otázka číslo dvě. Brečíte taky kvůli holkám, jako my kvůli vám? Hej, jako brečel jsem už učil kvůli holce, víš co? Já jsem plakal kvůli holce, ale zase všetky holky, které byly se mnou, věděli, že nejsem až tak citlivý a že jsou tu duchově. Že nejsem až tak citlivý, jakože já chápeš, dejme tomu někdo plače i při filme, alebo tak, já prostě nejsem až tak, já nejsem uplakánek prostě. Jakože keď ma něco sere alebo mrzí, tak se vím aj uzavřít do seba, ale jako většinou prostě to tak nemám. Ale odpověď je asi jako jo. Jenom se to možná nedává tolik najevo, že možná holky to víc ukážou, ale jo. Je to pravda. Je rozhodující, jaká je holka v posteli? Jako je, no. Jako je to důležitý. Jako takhle, nestačí, že ta holka je jenom dobrá v posteli. To ne. To musíš vědět varit. A musí s tebou být sranda. Musíš se s tou holkou mít hlavně o čem bavit, ale je to určitě důležitý, no. Jako, a je to rozhodující? Jo. Jako vo veľa faktoroch je to rozhodujúce, no. Pretože tak ako nechceš mať akože doma prostě prkno, že jo, že si láhne a poď. Říkaj mu, och ja. Ale cením, jak rozprávam československy, si to všimol? Takže jako je to rozhodujúce, ale zase nie je to iba o tom. To je to samé, jak prostě u holek, víš co. Prostě keď je chlap dobrý v posteli, no tak si ho viacej váží a nehľada nikde inde nič. A keď je dobrý v posteli, bohužel musí mať viacej peniazy. No je to rozhodující v tom slova smyslu, že když by nebyla dobrá, tak by to prostě skončilo? Jakože kdyby to bylo jakože, jako spíš odpověď ne, ale kdyby to bylo jakože úplně, že nevím, že by třeba, to se to zamotá. Prostě holka čo vie? Tak má výhodu, velkou. Tak asi. Úplná politika, OK. Ale cením otázku, jakože fakt skvělá otázka. Jo, jo. Ale to jsou věci, na které se fakt holky nezeptají. To je pravda. Se nezeptá. No, nezeptá, no. Tak je to takový blbý, trapný. Sama neví, jak na tom třeba ta holka je, víš co? Prej, od toho jsme tady my. A hlavně víš, že prostě ona si úplně myslí, víš, a teď se tě na to opýtá, ty pověš ne. Jakože je špatná. Jo.
jak se musí cítit. No to je blbý. No. To by nikdy chlap neřekl. To právě to hlavně neřekne, že jo. To je právě taková třeba ta věc, kterou prostě neřekne. Brako, vás zanechte první otázce. Jak jsem opitý, já vím, veľa věcí pojede na rovinu. No, jako jo, ale řekneš to svojí holce. Svoje holky nemáš pojede, no, právě. Věcí, to je pravda. No. Proto jsme dneska tu a odpovídáme na této otázky. Je to tak? Protože na to nikdo neodpovídá. Aspoň mi dva? Dej. A daj tak. A na začátku. Hej, dobrý den. Dobrý den. Tak jo, máme tady další otázku. Pomlouváte se taky navzájem, jako to děláme my holky? Třeba totálně minimálně, já zhole kupe chcípám, hej, vždycky oni jak všechny pomluvají, z toho jsem p***l úplně vždycky, to nechápu úplně. Holky jsou hodně drbný. To je ale úplně šílený. Hodně drbný, oni preberají úplně všetko. Úplně, ale jakože... Úplně všetko. Kolikrát jsem byl součástí rozhovoru, prostě... Hej, podle mě kluci to je třeba z 10% to pomluvání. Jako určitě jo, taky někoho jako pomluváš, ale podle mě... My aspoň lidi, se kterými se bavím já, nebo se kterými se my tak bavíme, tak jako si myslím, že když ti někdo stará, tak mu to jako řekneš. Jasně, no. Že jako nedovedu se představit, že nevím, že třeba Rolex by mi něco řekl a já bych běžel, nevím, třeba za nenem a prej. Hele, Rolex mi řekl tohle, vůbec se mi to nelíbilo. Tak to prostě neuděláš, tak mu to normálně řekneš, že jo. No to je úhlek normální právě tohle, no. No, tak to je jako, že, no, tak to, no to ne, no. Nebo aspoň, to jsem viděl i také memečko, víš, ale tak jako nespomenem si, že přesně jak bylo, ale že dáme tomu, víš, že prostě byl obrázok holiek, obrázok chlapcov, kluku a víš, že prostě se stretli, je, ty máš hezky nechty, hezky vlasy, jo. Otočila se, jo, to je kráva. No, a kluci, čego, ty vole, máš dobrý účes, odešel, to je chábr, víš, že takhle. Jo, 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 a to si fakt myslím, že sedí, jakože není to nikdy na všechny, ale na 90, na trdivou většinu to je takhle. Tak to tu máme, chlapi. Tak jo, další je tady, proč nadáváte holkám, které často střídají partnery, když vy to děláte úplně běžně? To říká, že jim nadáváme. Tak většinou takové ty keci, prostě víš co, že je to a podobně, prostě kvůli tomu, že prostě changeuje hodně jako by týpky, víš co. Jakoby, žádný týpek to asi úplně nepocení, víš, že by řekl, ty vota, dobrá, ta fakt jakoby je. Podle mě není to, nechceš, jakože nechceš tu holku pak jako chodit, podle mě. No to ne, že jo. Jakože třeba víš, že za minulý rok jich měla 15. Tak je co vědou, že s nějakou holkou jsem byl a věděl jsem, že mala jakože veľa chlapců alebo tak, tak jsem to ani nebral vážně moc. Víš, že jsem věděl, že prostě je to iba jako na nějaký úletík lásky alebo něčoho. Ale jako nenadávám holkám, že jsou to, to ale... To jsem nikomu neřekl. Jako já jo. Já ne. Já v nervech asi jo, určitě. Jako neřekl bych holce, jo, ty jsi někoho, ty jsi prostě týpku, seš kurva. Ale zase víš, že to... To ne, spíš jako zajímí zádami, víš, že prostě řekneš, ta je taková, prostě changeuje. Jo, tak to, tak to je podle mě věc, co si řekneš, tak jo, že víš, že tahle spí s hodně týpkama. A když třeba dám příklad, nějaký můj kámoš bych chtěl do nějaký typky, která spala s rané s týpkama, tak bych mu to řekl, ať do ní nechodí, že prostě spí s každým. Jasný, no. A ta pointa je ta, že vlastně jakoby vy to děláte běžně a je to v pohodě, nenadáváte si vzájemně, že já jsem prostě verný, já prostě mám jednu už 12 rokov. Ne, sranda, dobře si srandu. Hej, podle mě je to takhle prostě nastavený. Jakože to je taková jedna z takových prostě věcí, která je tak nastavená a všichni podle toho fungují, ani neví proč. Víš proč, lebo už to někdo pro tebou vymyslel a ty se držíš toho kodexu jenom. A všichni se toho prostě drží. Vlastně, no. Podle mě to nemá nějaký jakože úplně vysvětlení. Ale když má 10 kluků holka za rok a 10 holiek kluk za rok, tak brácho jako kluk je slabý na to, víš co. To se mu potom smějeme, že je slabý, jako když má iba 10 holík za rok. Ne? Povědě ne. Ne. Ale holka, když má 10 kluků jako by za rok, tak to je špatné. No jasný, no. Hej, ale proč jako no ty, proč? No? No protože někdo nastavil takýto kodex a my se toho iba držíme prostě, tak jako že jsme z opic, tak to samé asi aj takto. Já si to takto myslím. Asi mi kurva zvěřil opice, vole. A to opice s tím bánem. Jo? Adam a Eva a najednou je prostě kolku populace na světě, že? No jasně. Takže všetci jsme jedna velká rodina, takže nenadávej mi do moje rodiny. Tak máme tady další otázku a to je, bavíte se tolik o holkách jako my o klucích? A to fakt některé baby se mega baví o klucích, fakt mega, mega, mega. Ale takže když já jsem z hudobnej branže, tak já se většinou bavím o hudbě a o holkách. A občas o autách, ale ty moc nerozumím, takže já se bavím, jako často se bavím o holkách, jo? Skoro furt. Ale jakože není to tak, že prostě jakože nějaké klebety alebo tak, ale že často se bavíme o holkách, tak rozebíráme to všetko, že jakože prostě do detailu a to, určitě, jo, mám to tak. Jako určitě jako holky jakoby řešíme, no.
Já nevím, jak moc se baví holky, no, o klukách, to je teda záleží, velký, záleží. Já třeba mám kámošky, s které se třeba vůbec nebaví o chlapech, ale pak znám třeba holky, které přísám, že z 80% nemluví o ničem jiném než o klucích. A to já jsem to prostě úplně jako K.O., protože fakt nevím, jakoby, co na tom mám prostě jakoby říct, protože proč se o něm budu bavit? Nějak mi to úplně jako nejde do hlavy. Jako jasně, no. Hej, podle mě odpověď asi jo. Jo, bavíme. Myslím, že jo, že taky, že to je, tak asi na stejno si myslím. Že jako určitě taky hodně, že prostě řešíš všechno. To je zajímavé, to jsem třeba nevěděla o vás, pánové. Oh. Ale tak jako, že víš, že čo jiné chceš řešit, víš? Love, hou a hudbu. A v mojom případě. Ale tady je nějaká frajerina, víš co? Co to je? Hezky. To je dekorace. Já ocením. Jak často myslíte na sex? Že hej. Obdobia. Jako... Jaro, leto, jesen, zima. Vyber si. V letě je to asi najvěc, jo? Tak jako 100%. Ale to ani v zimě nejmálo. Já nevím, podle mě jako... Hele, když nepracuju, že vyloženě nejsem úplně zaseklý, že točím něco a všechno vůbec nic mě nezajímá, nebo když fakt jako nemakám, že mám hlavu úplně takhle, což jako bejvá, což prostě jako je, tak prakticky jakoby pořád, jo? Podle mě každý den si na to vzpomeneš. Jasné, ale mám aj někdy dny, že jako, že jsem fakt znechutěný. A prostě... Ale to jsem třeba mýval, jak jsem hrál fotbal a chodil jsem po tréninku a byl jsem úplně v p***i, tak tyhle, to si nedovedl představit, že bych s někým šel spát. Ale teď jakoby asi jako podle mě každý den si jako na to vzpomeneš. To je totálně crazy, ale totálně crazy, tyba, úplně totálně. Jako třeba já sama za sebe, tak jako kdyby jsem se na to tak vzpomněla, tak bych se třeba tak vzpomněla, nevím. Za 2-3 týdny by mi tak jako proletěla ta myšlenka, že hej, ty vole. Jo, ale ty vole, že bych každý den, že by to proletěla ani. No, tak jako, že, jako jo, já si jako myslím, jako... že chlapi mají jako to, že prostě kdo nešuka nežije, alebo tak, to, to je fakt, ale to je jako hodně velký rozdíl naproti babám. Je, určitě, ale jakože zažil jsem holky vo svojom životě, že byly strašně úplně neskutečné. Já jsem to až nestíhal, dokonce jsem si vrál, že to je až chore. Jo. Víš, a kolikrát to aj potom na tom stroskotalo, že prostě fakt jsem byl znechutěný toho, že to prostě musím. No, prostě, moc je to často. Tak, moc často, no. Takže jako často, skoro každý den. Podle mě jako v průměru, když si zprůměruješ 365 dní, tak to je určitě každý den. Protože jsou dny, kdy ne, ale jsou dny, kdy si na to spomeneš třeba dvakrát. Vím, kdy nemyslím na sex, po dobrom sexe. Jo, ale před ním na to myslíš, jo? To já, no. Takže to je furt ten jednou za den. Nebráním se tomu, já milujem sex. Por? Takže prostě... By mě zajímalo holky, jestli na to koukáte, jak často, to by mě zajímalo, holky napište do komentářů, jak často holky myslí na sex, to by mě fakt zajímalo. To by mě zajímalo. No. Ale podle mě spoustu holek bude podobný. 100 lidí se prostě vstaneš a... Ne, to určitě nebudu, prosím. Budou. Napište do komentářů schválně, to mě zajímá, tyba. Jako určitě mě, budou ne, holky. To mě fakt zajímá. Hej, tohle bychom mohli udělat i s holkama opačnej. Napište do komentářů, jestli chcete opačně, že bychom tam vzali, že bychom vzali nějaký tři holky a já bych jim dával otázky. Yes. Tak, další otázka tady je... Vadí vám na holkách velké stehna? Velké stehna? Co je to velký, no? Jako záleží, že? Chlapi mají různé chutě a... Já nevím, já mám někdy obdobě prostě, čo já vím, prostě někdy mám chudě prostě na větší stehna. Ale většinou jako mám rád štíhlé holky. Jako já taky prostě. No, já taky no. Já sám jsem štíhlý, že? Vypracovaný. Ne, jako jo, nevadí mi to, ale iba keď mám to nějaké období. Jo, hej, je to asi ale myšlení na to, jestli to přitahuje, ne? Ne, jestli to vadí, že mi to nevadí. Mě to vůbec nevadí. Mě to vůbec jako vůbec nevadí. No to byla ale... spíš ta otázka, jestli to vadí, protože vůbec spousta holek určitě s tím má problém, protože okay, každá holka, když si prostě sedne, tak si to stehno prostě takhle rozpláskne. V životě jsem se na to nepodívala. Jo, no tak třeba mi holky podle mě to mega řeší. Vůbec, jako v životě mě nenapadlo, že holka si sedne a koukám, jak se jí rozplásl stehno, mě vůbec nezajímá. Můžeme být v pohodě. Teraz si vezmi, keď spí, jak by si musel zkoumat, jo, kým, že to ukážeš, řešíš, víš? To stejno tam, prej, jak spíš, otoč to stejno. Tak, ukážeš. Ukážeš, no to ne, tak to vůbec to jako já si já tohle to neřeším, vůbec. Prostě je krásná prostě holka, keď je štíhla, je krásná, keď je prostě objemnější a prostě vůbec. Hrozně je důležitý, co holky jako vyzařuje. Tak. Další je, proč se vám líbí naše prsa, co na tom vidíte? To by mě docela taky zajímalo. Já, keď můžem odpovědět jako první, tak chcem povedat jednu věc, že já jsem typ člověka, chlapa, kluka, čo nekuká na prsa, prostě mě fakt brácho, mě nezaujímají prsa. Ty si bláze. Já jsem spotkař prostě, český spotkař a slovenský spotkař. Takže ne, fakt jako, že, jako jo, keď jsou hezké prsa, alebo tak tě se pozrím, víš, alebo však podržím si to všetko to, ale... si to...
Ale jako prostě fakt, já jsem typ chlapa, který prostě má rád spodek. Milujem prostě záruk. Já kámo, já prostě jsem úplně hotový. Žena, když má záruk prostě, tak to je nejvíc. Jako mě baví oboje, ale jakože určitě se koukám na prsa. A jako hodně. Fakt? Jakože já jsem mal holku, která mala také prsa, mal jsem holku, která nemala prsa, tak a nikdy jako, má to jako nelakal. Jako já taky. Nikdy. A ono ve finále, ti to při sexu, ti to úplně jakože to není nějak důležitý. Zavádza potom. Jako neřekl, že bych to zavádza, ale není to jako důležitý, není to to, co tě zajímá. Úplně nejvíc. Ale jakoby předtím, tak je to podle mě brutálně jako přitažlivý, když má holka hezký prsa. Víš, jako co je brutálně hezké na holkách, no. Když mají prostě krásný bělý úsměv a dokonalou obočí. Jo, ona se ptala na prsa. Takže prostě tohle je podle mě úplně nejvíc. Jako jo, a máš tam víc prsa. Já nevím, mě to prostě nerozprává nič, takže já v tomto nemůžem odpovědět, ale nechcem urazit nikoho. Tak to já jsem totální prostě opak, no, tak to mě právě. Já prostě. Jo, no. Tak to je otázka na tebe tímto pádem. No. Co se ti teda na tom líbí? Co je to, co tě na tom nevím, jako fascinuje? Nevím, sranda. Ty můžeš hrát, máš jak GTAčko. A máš radši jakoby umělé, alebo prírodné? Počkej, to si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Tak jakože podle mě, co je úplná pičovina, že umělí jsou divní. To tak podle mě vůbec není. Každého. No hele, já měl jsem dvě holky, které měly umělý jakoby prsa a vůbec to nebylo poznat. Ale že fakt to nebylo poznat. Jakoby dobrý, poznal jsi to v nějakém tom tvaru, ale když na to šáhneš, tak to prostě nebylo poznat, že to bylo měkký úplně. Že to nebylo takový, že šáhneš a divný něco, to prostě víš, že úplně prostě přirozený. No a co se mi na tom jako líbí, no. Já nevím, to prostě baví. To je jak nějaká hra, já bych to přirovnal k nějaký hře. Já si spíš myslím, že holka, která má prsa, tak má větší sebavedomě. Nemusí to tak. A holka, jakože čo má malšie, alebo jak to povím česky, menší, tak prostě se snaží mít většinu. To bych úplně neřekla, třeba znám jednu typku, to je modelka a ona právě jako nemá vůbec žádný prsa a bere si fakt mega velký výstřihy. A prostě fakt jde mega sebevědomě, prostě jo. Je s ním úplně spokojená a jde to s ní cítit a ti chlapi fakt po ní čumějí, i když tam ty prsa prostě nejsou, jo. Protože s ní cítí jakoby to sebevědomí a ten je prostě v pohodě. Ale určitě jako většina holek spíš s tím problém jakoby má to na druhou stranu, že když mají malý prsa, tak jsou z toho prostě ve stresu, no. Ale odpověď na tu otázku je podle mě, že to prostě tě baví jakoby. Máš jak hru, úplně podle mě jak hru je nejlepší přirovnání. Zajímavé vysvětlení. Skôr by som to vokul, že víš co? Antistresová hračka. Jo, úplně, to je jak ten balonek takovej úplně. Jo. Mačkáš, ale se. Ale jakože, já jsem zastánce prs prostě, takže nevím. Tak jdeme dále, blablabla, v čem se, jo. Vadí vám, když je holka v tom, v čem se cítí dobře, ale nevypadá to dobře, takže příklad, že má nějaký prostě pohodlný oblečení, ale není to prostě sexy. U mě to záleží spíš tak, že prostě keď jsme doma, víš, prostě čokoľvek si může holka zobrať na seba, je mi to úplně jedno, ale keď jdeme do spoločnosti a tak dále, tak musí prostě prezentovat, že jo. Holka je o to, aby tě prezentovala prostě a dobře varila, ne, to vystříhnu. Takže já za mě, keď ideme niekde do spoločnosti a mám ma prezentovať, tak by mi to fakt vadilo a poviem mi to na rovinu. Všetky holky, ktoré som mal a ktoré mám, tak vedia, aký na to som, takže mne to proste vadí, vieš, že príde proste oblečená, ako slušie to, alebo tak, a poviem, ne, proste tohle si nevezmeš na seba, sorry. Nejsem nejaký sobec alebo niečo, ale proste mám rád, keď to spolu hrá všetko. A to, tak to mám zase asi úplne opačne, no. Že ja to vôbec, že pro mňa to asi není ako dôležitý, no. Že pro mňa, i kdyby sme šli niekam na večeři a klidne šla v teplákách, tak to mám úplne v piči. Úplně, že mi to je fakt jedno. Že by mi to nevadilo, protože podle mě, i když máš nějaký jako domácí věci, tak když je holka hezká, tak prostě vypadá dobře i v tom. A já jsem právě sám zastánce toho, že nosím rád pohodlné věci, nemám rád ty vole úplý vole boty, které mi jsou malý, ale nosím je, protože nevím proč. Nebo kvádra a tyhle věci, no. Takže asi tím, že já mám rád sám, jsem zastáncem mega pohodlných věcí, takže já tohle jako vůbec neřeším a nějaký dress code a tak, tak mě naopak se líbí, když jdeš úplně, že máš nějaký dress code a ta holka tam jde úplně jinak, že to má v píči, že tak sebevědomá, že prostě ví, že je hezká a může tam jít. To jo, ale třeba jako ví takový to, že se třeba oblíká jak klub třeba ví, že má třeba nějaký volnější ty prostě věci, protože ne, tak, je to pohodlný. No tak prostě. To, ale takhle, hele, důležitý je, jestli to dělá furt, anebo občas. Kdyby to dělá furt, tak mi to vadí. Když to dělá, že občas,
tak úplně v klidu. Hmm. Že prostě nemám mood zrovna to vzít, chill, vůbec to neřeším, jdem v teplákách na večer. Samozřejmě. Hmm. Ale samozřejmě, kdyby to měl každý, že každý den a bude nosit moji mikinu každý den a tak to už je napít. Hmm. Holka má vypadat jako holka. Jo. Prostě nemá se oblíkat jako kluk, ale jako nikomu nic neberem, však jako je to normálně. Prostě každý máme nějaký styl, já těž prostě se oblíkám pohodlně, že si berem prostě jednobarevné tričko, například bez potisku a tak dále. Takže chápu. Tak pokračujeme dál. Když nosíte úplně kalhoty, kam dáváte svého ehn? Do nohavice nebo kam? Zní jako, to blbě ta otázka, ale věřím tomu, že prostě jako fakt, že to ty holce jako proběhne v té hlavě, víš, že si řekne, tak co se vlastně jako děje? Hej, prostě tak, prostě normálně, že jo? Prostě dáš jako spadne, že jo? Prostě budu dávat doprava, tyhle. Kam se chytí? Jako kam jdeš? Kam se chytí? Ne, ale tak ty vole, neříkáš, že jo, jdu to posunout doleva. Ne, kam se chytí? Tam prostě podle mě to vůbec jako, nebo nevím, mluvím jako za sebe, ale podle mě to vůbec jako neřešíš. Jako hlavně já ani nenosím nějak vytěhnuté kaloty, že jo, asi takto. Já jich nosím prostě jak takhle, takže prostě kde, tak tam jakoby... Kde, tak tam je. Kde mu to svědčí, tak tam je. Vybírá si sám. Ale jako já moc zoupnuté kaloty nenosím, já mám prostě jako, že víš co, štíhle nožičky, takže když se berem úplně kaloty, tak vypadám jak dilly, jak takže... Ale pohodička. Takže odpověď je tam, kam spadne. Tak. OK. Kde se mu zalíbí. Tak další otázka. Proč venku pískáte po holkách? Co od nich očekáváte? Jsem v životě nepískal na holku. Ale tak dobře, nemusí být, že pískáš. No tak dobře, ty zrovna tomu to fakt neděláš. Ale třeba jenom, že nevím. Holka má chodit za mnou, ne? Ne, že jenom třeba zapískáš. Morá prostě toho cokoliv, mě vadí tady. Že ji nějak jakoby pochválíš něčím. Jo, ať už je to písko, nebo že něco není zařveš, vůbec tak jako to očekávání toho chlapa. OK, tak jdeme tomu, že to neděláš, ale když už to nějaký chlap dělá, tak co si myslíš, že očekává jako od té babi, že jako to zoufalej. Nevím, asi si podle mě myslíš, že se otočím prvně se na něho vyžovuje, no, nevím. Nevím, prostě jako je to ubohé, ale asi jsem to robil, keď jsem byl mladý. Těž. A nevím, co jsem si myslel v hlavě, byl jsem mladý. Taky nevím. Dneska to nerobím, lebo nevím. Je to pičovinka. Nevím, ale, nevím, tak, ale podle mě to nedělá nikdo, kdo je nějak normální. Jakože kdo si třeba věří, že to podle mě dělá nějaký týpek, který říká, jo, zapískám na ní, budu mít pozornost a pak vlastně, a co teď, a neví. Má pozornost kreténa. Jo, má pozornost prostě, že kreténa. Možná, nevím, podle mě, prostě když se ti týpka líbí, tak no, vemeš, jdeš za ní a zeptáš se. A co si myslíš o takových typkou, když na tebe někdo zapíská? Já jsem z toho právě strašně ve stresu právě, jako mě to takový, jakože... Mně to je takový jako prostě jako zvláštní, jako mi se to stává, že prostě nevím, z auta prostě nebo kde si. Když to řekne prostě nějak jako, že třeba zařve na mě prostě, hele slečno, dneska vám to sluší, já to tady řeknu, děkuju, usmívám se, tak je to jako v pohodě. No. Ale když prostě zezadu prostě někdo na mě začne pískat nebo řvat kočku a podobně, jenom vtf do prdele prostě. Fakt nevím, čo jako s ním proběhá jakože hlavou. Ale znám jednu typku, která má právě jakoby jiný názor, která zase říkala, že ona to bere jako kompliment. Že vlastně jako ten chlap by chtěl dát najevo to, že je prostě hezká, že jí to sluší. Hol to nedokáže dát najevo nějak jinak, než prostě, že zapíská. Okay. A tak nějak jako by to bere. By mě udělal rozočí. A kámo, je dobře. Si prostě si v klube, víš co, stojí typka u baru a ty. Co otočí. Yes, jdem bráko. No, díky bráko. Zabil. Na tebe jsem čekala, na tebe jsem čekala. Tak. Ale cením, jak vy řešíte toto tu, že furt se točíte prostě na kamery. To musí těžit, jako ti trošku je z toho, ne? Úplně, no. Jak když se já to beru, i kdyby tam nebyla, tak se nějak se o něčem bavíme. Já se snažím jenom víc usmívat. Prej. Tak jo, pokračujeme dále, jo? Ano. Řešíte s klukama, jak ta holka líbala nebo jaká byla v posteli? Jo. Ano. Řešíme, jo. A často. Hmm, jako určitě jo. No. No jako záleží často, že jo. Zase ne, jako... keď si zadaný, no tak nebudeš rozprávat každý den, víš, no, jako... kamarátovi, že ty vole, ona dneska mě takhle líbala, víš co, včera takhle, jako co se děje, víš? Tak jako takhle ne, ale když spíš s někým novým, tak jo. Jo? Určitě. Jo, určitě. Jako, že... A jako každou babu prostě ne, to berete. To ne, každou jako ne. Jako já... Na co za to stála? No. Jako... Jo, když... Podle mě, nebo já aspoň, když někdo byl jakože nějak jakoby, třeba special nebo tak, když jsem jako s někým třeba spal. Special tak, guest. Special guest. Tak jakoby jo, ale jinak asi, jako jinak ne. Určitě ne, jakože, no. Já to většinou řeším iba s mojimi nejbližšími, víš, že to no, jako není. No tak jasně, že to neřešíš s každým. S nejbližšími, ale zase jako jsou aj hranice, které nemůžeš, víš, zase jako. Jo. Takže nerozprávám úplně všetko, ale řeším to. Hmm. To třeba u holek je strašně takový uzavřený, jako. Jo? Že to jako moc nehrotí prostě, víš. Jsou typky, co jedou až moc na detail, že to třeba ani úplně nepotřebuješ vědět, ale pak jsou prostě typky, co vůbec. Prostě přijde jenom slovíčko jako sex a už se prostě jakoby nebudou bavit dál. To je dáma.
Mně to přijde, že je strašná škoda. To je dáma. Hmm. No ale ty holky si můžou vyměňovat názory, prostě víš, říkat si prostě různý věci, to podle mě super. Můžu se obohatit. No přesně, můžu se inspirovat. Inspirovat, to je pravda. Hmm. Takže my se takhle vzájemně inspirujeme prostě. Tak. Jak líbala takhle. Zkusím to taky, jazykový tornádo, dik, dik, dik. Tak jo, máme tady další. Záleží reálně na tom, jakou má holka postavu. Tak jako je to super, keď ta žena je úplně dokonalá, ale podle toho jak víš, že keď se jakože do vzťahu, tak si vyberáš podle svojich představ, ale nikdy to nedopadne tak, jak si myslíš, protože většinou ti to zajde jakoby do toho detailu, že potom začneš hledat nějaké chyby. Mně to nezáleží, já jsem mal úplně top holky a mal jsem aj úplně priemerné holky a prostě keď mi s nimi bylo dobré, tak jsem prostě byl spokojený a šťastný, takže mně jako nezáleží na vo vzťahu, na vzhledě, ale keby to malo být jakoby na jednu noc alebo něco taky, tak určitě jako nepojdem z nějak výše. Jakoby... To má asi každý na světě. Vždycky chceš to nejlepší. Jo. A jakože mě na tom určitě jako záleží, ale není to tak, že prostě když jedný holce, dejme tomu, my jsme hodnotili holky, když jedný holce bych dal 9, nebo dejme tomu 8 a tý druhý 10 a ta, která má 8, je víc v pohodě, víc mě s ní baví trávit čas, tak 100% bych byl radši s tou 8, než s tou 10, která je úplná dokonalá raketa ve všem, i v posteli ve všem a nemůžu se s ní bavit. Nebo můžu, ale ne tak, jak já chci. Takže jako určitě na tom záleží, jako dejme tomu, když obě dvě budou stejně na tom komunikačně a tak a ta jedna bude mnohem hezčí, tak jasně, že budeš radši s tou, co má hezčí postavu. Ale není to jako to nejdůležitější. Mně záleží na chemii spíš. No právě. Musí tam být musíte chemie. Musíte si rozumět prostě a musíte se mít furt o čem bavit a musí vás to bavit a tak. No. A je to pravda, no. A je to zajímavé, protože holky mega řeší postavu, protože vždycky chcou mít tu nejlepší možnou. Přitom ve finále to fakt není úplná priorita. Jo. Není, hej, když si s tou holkou jako rozumíš, tak dokážeš spoustu věcí odpustit a myslím si, že i holky to mají takhle. I u toho chlapa právě, no, že to vlastně jako vypadá da řešit. Já se vždycky pýtám sám sebe, co holky viděli na mě, ale asi je to, že jsem prostě v pohodě. Jo, byli opilí. Tak je jedna z možností. Zajímavá otázka, co si myslíte o umělých řasech? Jestli vůbec víte, že existují? Vím, že existují, vůbec mi to nevadí, ale jako určitě by mi vadilo, kdyby to bylo hnusné, alebo něco, ale co si o to myslím, holka, když má umělé řasy, tak zase plus k tomu, že někam jdeš, pospícháš nebo něco, nemusí se toho líčit. A druhá věc, fakt mi to nevadí. Fakt, ne, vůbec mi to nevadí. Já dokonce jsem asi nemohl kuču na malou mele časy. Hej, mě to je asi úplně jedno, já to možná mě ani nepoznám, to je první věc. Já to poznám. Ale na těm já, co mě bavilo, takže ty, když jsi udělala ty řasy na pevno. Řasy jsou prosím tady. Já vím, no tak. Proto říkám, že to nepoznám, ale. No to je jenom prostě řasy i obočí, jo, tady řasy i obočí, tak když jsi to měla jako napevno, tak to bylo dobrý, že prostě stačilo 10 minut a mohli jsme někam jít. Když jsi to tam malovala, tak to vždycky byla hodina a půl. No, to je to, čo hovorím. Takže jakože, hele, já to nepoznám, když se na to podívám, tak já fakt nepoznám, jestli to je umělý nebo ne, jako řasy a obočí, já to fakt nepoznám, já jsem na to úplně debil. Jakože já vůbec si toho nevšimnu, to úplně jako já to poznám hned a mě vůbec nevadí, prostě když je ženská upravená jakkoliv, prostě moc jako plastiku, čokoliv, prostě když se ženská cítí skvěle v tom a ty ji přijmeš, tak prostě to je úplně super. Yes. Jo, vůbec mi to nevadí. Co si myslíte, když uvidíte na IG odhalenou fotku, takže jako fotku nějaký holky, která se třeba jako trošku, nevím, ve spodním prádle nebo něco jako erotického nebo tak něco? Nic, to jako nevadí vůbec. Takhle nějak to něco jako to musí zbudit. Takhle je dobrý, když úplně narve prdel do objektivu a fotí se ze zádu na kolenách, tak si řeknu OK, chce prdat. Jo. Prostě a není to už potom holka, kdyby měla takovýhle fotky, tak už to není holka, se kterou bych chtěl být. Ale jakože když má, nevím, někde prostě normální fotku, že úplně to není tak, že úplně tam mrve tu prdol do objektivu, to úplně v pohodě, protože to nevadí. Na tohle jsou kluci hrozně přecitlivělí, mi přijde. Moje odpověď je 2021. Jo, že to je prostě úplně, že to ano. Ale je spousta kluků, kteří jsou na tohle totálně přecitlivělí, že vidí zadek, opět jsou ve stresu z toho a úplně chtějí, aby to ta holka smazala, když s ní třeba jsou. Yes. To je spoustu kluků a znám spoustu i takovýchhle kluků, jakoby. Ale já se pohybím jakoby v jiné sfére, takže mě to vůbec nevadí. Já to asi ani vůbec nikdy neřeším. Já prostě, keď ju vidím v spodnom prádle, tak ju vidím v spodnom prádle, keď ju nevidím, tak ju nevidím však. Ale jestli nemáte třeba nějaké takové jako předsudky, že si řeknete, a ta má takovýhle fotky, tak to bude asi jako taková a taková. No takhle, hele, takhle to řeknu. Když se podíváš na ten Instagram a z posledních 10 fotek je 8 takovejch, tak si řekneš OK, jakože víš co, to je divný.
ale když máš, nevím, jednou za čas, tak vůbec bych to neřešil, prostě normální věc. A čemu se tak jakože kluci potom hovorit vlastně, keď porno herečky, víš co? Ty jsou úplně odhalené všetko tohle a prostě to normální lidé, tak jako my, mají prostě nějakou svou práci a robí to, co jich baví. Zarábajú tým lovem. Mne to vôbec nevadí, aby som toto asi ako nejako neriešil. Byl by si porno herečkou? Jo. Jo? Jo, kľudne. Fak jo. Ne, ďal si prdol, kámo, ďal si prdol, nebol by som. Ne, ako takhle. Nebol by som. Ja určite. Ne, určite ne, brácho, lebo to je... Ja to neodsudzujem, je to proste povolanie, je to práca, čokoľvek tohle. Znám porno herečky, bavím sa s nimi, je to v pohode, ale... Ja ako vo vzťahu by som s ňou nechcel byť. Není to, divný, není to tým, ale no jasné. Máš tam takovouhle otázku nebo ne? Bohužel. No ale tak to je dobrá otázka podle mě. Protože nějaký pornohrečka nás určitě koukají. Asi budou, no. Ja, určitě. Ale co to, tak já třeba bych nebyl s holkou, která točí porno, protože, a možná ani s holkou, která fotí na... Ty vole, na OnlyFans je to takový, že hrozně by záleželo, co by tam fotila. Ale ty, nebo takhle, kdyby tam nebyla na... ty vole, to je dobrá otázka, ty vole. Jako skôr... Že... Čo myslíš? No byl by si s holkou, která fotí na OnlyFans a nemyslím to, že si tam fotí ráno s kafem. Já ne. Já si taky právě ne. No. Jako s pornohračkou 100% ne. U OnlyFans, kurva vole, možná že jo, kdyby to bylo takový hodně jako friendly a jakože norma, jakože víc v klidu, ale tam není nic podle to mě. To asi jako těžko. Právě, no, takže odpověď je ne. No. Mal jsem holku, čo fotila akty a nerobilo to dobré. Ono tam není v podstatě skoro nič vidět, víš. Jo. Ale stejně je to prostě také divné, že vidí viac lidí a máš vidět ty. Já by som určitě s pornoherečkou nemohl mať vzťah, ale pornoherečka mám rád. To je jasné, tak, to jo. Asi každý chlap. No jasně. A jo. Mať to je tak. Pozor! Ty vole. Ještě, že sedíš tady. Takhle to vypadá, když přijedete do Tajska a začne... Už jsem parat palmy. Ne, začne vychřice. Protože v Tajsku jsou prostě velký změny počasí. Máš takovou sílu, že to prostě jako to zvedneš, tu těžkou palmu. Jest, má třeba 18 kg. Já jsem tady to myslíš vážně, ne? Ne, ale šepko. Jako, no. Tak jo, doufám, že to respondizová na hlavu a můžeme pokračovat dělej. Tak, další otázka je. Díváte se i po jiných slečnách, když už máte přítelkyni? Podívá se podle mě každý, jako, podívá se úplně každý, a kdo ne, tak podle mě kecá. A já toto velmi často, no, nechám no, tak. Jenom, jedna věc je dívat se, že se podíváš, a druhá věc je, že úplně, že nestáším, když někdo kouká, hej, úplně, na to se mě vždycky úplně nervy, když někdy si šla někde, a on mé lidi takhle. Je, ale já jsem toho, pohledem, že? A já jsem tomu nevěřil, ale ty jsi mi to jednou řekla, že po tobě chlapi koukají. Já říkám, ale piču si vymýšlíš úplně. No a potom jsem šel, kámo, a normálně takhle. Ale i typci, kteří měli typku a šli jsme venku a já jsem s tobou vždycky, jakože mě to nevadí, jakoby, ale mě to vlastně, jakože, ne že by mi to vadilo, ale byl jsem z toho překvapený, že až tak moc čumí. Každý člověk na světě, aj když je zadaný, aj když je nezadaný, se prostě pozře na jiný. Ale mně přijde, že jsou i právě takoví ti typci, co prostě ví, že tam ta jeho typka, tak se to prostě nedovolí, protože ví, že by dostal prostě vbytovačku. Jako před ňou? Tak pred ňou to proste sú typci, ktorí to nerobia. Ale víš, ja dajme tomu vo vzťahu, toto veľmi často riešim a pýtam sa vždycky tej holky. Ja som strašne moc úprimný proste vo vzťahu, ja úplne riešim všetko. A vždycky to riešim s každou holkou, že proste stejne sa pozrie, víš. A ona mi to potvrdí, vždycky tá holka mi to potvrdí, pretože kámo ve vzťahu nemajú byť tajomstvo, nemá byť nič. A keby tam mali byť nejaké tajomstva, tak proste, a ja som hodne všímavý, takže ja si všimnem všetkého, vieš. Takže proste tohle to hodne často riešim a určite pozrie sa aj tá holka, proste je to normálne. Ja si myslím, že to je normálne, že na to nie je nič zlého. Je iné, keď to pozerá sa tým pohľadom, že môžem, držíš svoju holku, proste svoju kundičku, držíš za ruku, ideš a vidíš nejakú typku a pojebeš ju pohľadom. Jo, nebo na ní mrkáš, nebo niečo také. To je strašná pičovina. Nebo sa usmievaš, víš, že úplne tečieš, to je proste zle, ale takto normálny pohľad, normálne sa pozrieť, úplne v pohode, cením. Taky úplne v pohode, no, za mňa. Je pravda, že vám je schopná nadrženosť? Cože, co řekl? Ne, pokračuj. Je pravda, že vám je schopna nadrženost až tak opít mozek, že vám u nějaký holky dokonce přijde, že jste zamilovaní a když už je po všem, tak najednou přijdete ke smyslům a už jste vůči ní vychladli? Jako jo. jako jo. Podle mě jako odpověď je jo, není to tak, že by to tak bylo vždycky, ale jakože stalo se mi, že jsem prostě třeba byl jakoby prostě někde s typkou a úplně jsem s ní chtěl jakoby spát a byl jsem s ní úplně hotovej, pak jsme se vyspali a už to bylo taky, že
A v tu chvíli jsem předtím, nebo i v tu chvíli, jsem byl takový, že úplně ty p***e, úplně si chci vzít. A potom jsem byl takový, že byla to sranda, ale jakože... Jako asi jsem to zažil já, ale většinou nejsem úplně v p***i hned holky, víš. Ale... Může se stát. Může se stát, ne? Jako může se to stát právě, no. A jako podle mě odpověď jo. Většinou obecně rozprávám holkám, že prostě nech se tam nezamilují hned po první noci. Ale většinou jako to takhle je, že jo. Zamiluju. Bohužel. A nevím, proč to tak máte. Určitě se budu na to koukat, bude bývalky, ale pozdravuje všetky. Tak jo, a máme tady poslední otázku, dámy a pánové. Wow, ano, prosím. To uteklo? Uteklo, to hodně rychle. A poslední je, proč zakazujete svým holkám se nějak extra vyzývavě oblíkat, když venku, když to má na sobě jiná holka, tak po ní koukáte? Vůbec jsem to v životě neudělal, nikdy. Jsem nikomu nezakázal, že se nemá nějakým způsobem oblíkat pičina úplně podle mě. To je vlastně návaznost na tu otázku, co byla i předtím, a nevím, jaká byla, ale byla dobrá určitě, protože jsme na ní odpovědali. A jako já nezakazujem prostě, nejsem zastánce toho zakazovat, ale tak, jak jsme se bavili, jakože prostě vadí mi to, když prostě po moje holce čumí 200 chlapců v klube, dajme tomu, když zoberu svou holku do klubu a jsem na stage a vidím to, že prostě po něčím a tak dále, vadí mi to, ale zase na druhou stranu může být v pohodě, protože vím, že není k zahoděniu, že jo. Jo. Teda jsem to povedal na myšlení, ale to je jedno. Prostě nezakazujem, ale mají já vo svojej jakoby bublině, keby som to povedal, tak mám nejaké medze, proste, čo by sa mi fakt nepačilo, ale zase keby, že moja holka sa oblečí úplne najviac sexy a proste je to v pohode. Jo, ale tá otázka je, že vlastne ty to zakážeš, ale ve finále, když uvidíš typu, ktorá to na sobě má, tak sa proste po ní koukneš, pretože ti to přijde sexy a hezky. Takhle. Víš, že ako proč proste, víš tá pointa toho, že... Můj point je, že já bych to prostě právě, já prostě nemám rád, když někdo někomu zakazuje něco nebo do toho kecá, podle mě každý by měl být prostě sám sebou, co nejvíc jak může být a já úplně jsem tohle totální zastánce, že já podle mě v životě jsem holce neřekl, tohle je moc, to si neber na sebe. Já si těžně, ale čo já vím, já prostě jakože... Víš ta pointa toho, že ta holka prostě se chce udělat sexy kvůli tomu, aby se líbila tobě. Ty řekneš, nesmíš to na sobě mít. A pak vyjde typka, která to na sobě má a ty se po ní koukneš a ta typka jenom what the fuck. Jako takhle úplně jsem to do detailu nikdy nemal, asi jsem to takto ani neriešil, ale někdy mi prostě jsou věci, které mi vadí a prostě já to nezmením. Prý, prostě ne. Nezmíníš to. Smíš se konečně. No a to byla poslední otázka, pánové. Aha. Tak jakože zvládli jsme to docela super. Tak děkujeme za já děkuju za všechny holky, že jste nám tak krásně odpověděli. A já děkujem za takéto skvělé otázky a... Děkujem všem holkám, který nám dali tu otázku a děkujem i těm, který nám ji nedali, protože ty nás ušetřili. Teraz by přišel ten Černoch a... Jaký Černoch? Nevětě to je na TikToku nebo kde to je? Nechápu, jak může být tak populární, ale je. Jako je? Nechápu, je to viral. Úplně šílený. Ale děkujem všem, kdo nám dali otázky, děkujem i těm, kdo otázky nedali a byli na nás hodní. A jestli chcete opak, to znamená, abych si tady sedl a nechal naopak kluku se zeptat na to, na co se holek neptají, nebo na co chtějí jako odpověď. Já už mám třeba 4 otázky během dneška. Ne, že se na to nezeptám, já jsem se na to jako zeptal, že jsme se bavili jako spolu, ale co by mě zajímalo i odpověď od jakoby dalších holek. A fakt by mě to brutálně zajímalo. Mě taky. Takže napište holky taky do komentářů. Yes. Do komentářů napište holky taky a když tam bude hodněkrát holky taky, uděláme holky taky. A je to jedno, jestli to bude s někým nebo s Ypsilonem, že jo? To je jedno. Stretávám se s tím často. Já taky. Mrtí. No, cením. Dobrý. Tak jo, tak sledujte nás všechny na Instagramu, linky máte v popisku. Děkujem pánovi, že přišel. Já děkujem za pozvání. Děkujem. Ano, děkujem. Ukaž, já tě vydám tak. Děkujem i paní, že přišla. Rado se stalo. A no, a tak to tady probíhá, takže se mějte rádi a u toho se mějte přesně tak, jak chcete. Pa. Dobrý den.